Já jsem Vítě Plšek, pracuji v Moroli jako Kotlin vývojář a jak jsem včera nastíňoval, děláme hlavně aplikace ve Springu, typické webové, a já jsem zjistil, že poměrně rád píšu testy, což by mě zajímalo, jestli to máte taky tak. Kdo rád píše testy? Super. Kdo nerád píše testy? Pecka. Super. Určitě jste viděli tady takovýhle antipattern, že jako netestujte manuálně, nedělejte end-to-end testy, gro jsou ty unit testy přece. Mělo by to být nějak přece tady takhle, nejvíc end-to-end testů a těch, teda, pardon, nejvíc unit testů, málo end-to-end testů. Kdo s tím souhlasí? Kdo s tím nesouhlasí? Dobrý, tak budeme mít o čem se bavit. Když mám webovou aplikaci, typicky to je nějaký Spring, nějaká databáze, nějaký Elasticsearch fronta, někde v cloudu, tak co tam testujete? Jaké testy píšete? A co všechno? Co všechno od zhradu? Tak, určitě odtestujeme jak? Všechno zvlášť postmenem. A co dotazy? Testuješ nějak dotazy? Nebo in-memory databáze? Nebo jsme dělali předchozí, teďka je to prostě. Může být. Čeho jsem si všiml já, že když se podívám na nějakou přednášku o tom, co testovat, a píšete hodně jako ty end-to-end, teda unit testy, a málo ty end-to-end testy, tak že v tom Springu já nemám moc co testovat těma unit testama. Protože typicky ta moje aplikace má anemický datový model, to znamená něco načtu z databáze, projde to přes ty vlastně de facto funkce, které jsou v těch jednotlivých bínách, vypadne to někam, přehodí se to v restu do JSONu a jde to ven. Takže unit testy, já osobně píšu takhle na validátory, anebo když je tam nějaký algoritmus, který dokážu já objektově uchopit. Já nevím, kdy jsem psal objekt, který měl metody už dlouho. V Kotlinu to je typicky data class. Potom tady máme jako nějaké integrační testy. Já se přiznám, že nenávidím moky. Já nepíšu mokované služby, kde mám na jedné straně implementaci a na druhé v moku to opíšu. Tohle, když vidím v nějakém korporátním kódu, já říkám, hele, smaž to. Jako na co to je? Ty tam něco upravíš a teď přepisuju testy. Typický kolega, už mám kód, musím upravit testy, aby procházely. Ale i to se mění. Na co používám integrační testy? Typicky moje aplikace má Postgres a ty dotazy jsou složitější, hlavně když je tam JSON a já si potřebuji někde vyzkoušet. Tak si napíšu test na to DAOčko a on je připojený k reálné databázi. Tak to jsou moje integrační testy. A já jsem zjistil, že ta veškerá sranda vlastně začíná až na té integraci všech věcí dohromady. A nejtěžší je vlastně ta orchestrace těch jednotlivých služeb. A nejvíc mi stejně pomáhá otestovat to pomocí těch end-to-end testů. Takže já nejradši píšu end-to-end testy a píšu jich opravdu hodně. No jo, ale to je přece ten antipattern. Jako co dělám špatně? No, tady tenhle pán v jedné knížce psal, že pokud se něco osvědčilo, dělejte to neustále, tak to zkouším. A já vlastně zjistil jsem, že já píšu napřed ty end-to-end testy. Pravdu. Proč to dělám? Protože typicky analytik mi dá takovéhle zadání. Třeba je možné upravit, smazat pobočku zákazníka. No to mám 4 end-to-end testy. Deaktivace zákazníka, zneaktivní jeho pobočky. Paráda, založím zákazníka s pobočkami, provolám jeden endpoint, zkontroluju, že jeho pobočky jsou deaktivní. Nelze smazat zákazníka, který má pobočky, no tak to je ložené. Vytvořím zákazníka, v databázi přidám mu pobočky, nelze smazat nějaká validace. Super. Vypisy se řazen podle ABCD a stránkování, tak to už jsem psal 10x, to skopíruji. No jo, jenže já napíšu těchto pár testů, pustím to a když jsou zelený, já už nic dalšího nepíšu. Takže já vlastně jsem přišel na to, že ten klasický způsob psaní aplikací, a schválně, kdo jste to tak měli nebo máte, navrhnu databázi, nějak to optimalizuju, napíšu servisy DAOčko, pak mám to REST API, teď to začnu proklikávat tím postmanem, a ono to něco dělá a já jdu zase nahoru a upravuju to. A já jsem zjistil, že protože dělám jenom na částečný úvazek, tak nemám moc času, tak tohle nemůžu dělat. Tak jsem to začal dělat trošku jinak. Napíšu si ty testy podle těch aplikačních akceptačních kritérií. Typicky na začátku to jsou jenom texty a já to doplňuji potom. Tam asi udělám ty volání toho REST API, pak si ho napíšu to REST API. Už se mi stalo, že jsem dělal jenom mokované REST API, když jsem si tam v array listu něco přehazoval. A až mi procházely testy zeleně, začal jsem psát tu servis, DAOčko a databázi, případně odskočím, když vidím, že ten dotaz je složitý, odladím si ten dotaz, v tu chvíli mi začne procházet ten end-to-end test.
Takže tohle to mám docela rád, ale jak do toho vstoupit? Jako když jsem třeba přišel na projekt, tak jsem slyšel takový názor, jako end-to-end testy jsou prostě složité je napsat. Jako na poprvé asi jo, ale je potřeba udělat si to hezké, prostřelit to nějak a nějak začít. Minulý rok já jsem tady povídal o Legu. Takhle nějak může vypadat můj testovací framework na začátku, nebo to, jak píšu testy, a fakt se to jako nedá. Mluvil jsem tady o tom, že jsme si to nějak zjednodušili do nějakých... Když jsem odtud minule odjížděl, měli jsme nějakých 33 kategorií, říkám si, to je paráda, oni ti moji malí vývojáři to budou pěkně psát, budou to refaktorovat a bude to škálovat, bude to dobrý. Prdlaž, celý se to rozsypalo a když jsem do toho nekopal, tak nikdo netestoval doma. Tak jsem přišel na to, že opravdu si na to člověk musí sednout, musí si nachystat všechny ty nástroje pro to a věnovat trochu času tomu, aby ty testy dostal a ten svůj framework do nějaké podoby a dalo se to používat. Jak toho dosáhnout? Já mám rád věci jednoduché, stále ještě používám Spring a pravděpodobně znáte Spring Boot Test anotaci. Ta udělá to, že vám nastartuje webový server, tak, jak kdybyste ho měli reálně. Můžete si injektovat beany, vaše služby, můžete si injektnout nějaký testers template nebo webtest klient, záleží na co jste, a dotazovat tu vaši aplikaci. Potřebujete si připravit data. Chce to mít třeba předpřipravené nějaké funkce na ty vaše data, které používáte. Typicky potom v testu to může vypadat takhle. Já mám injektnutou databázi a řeknu, hele, vytvoř mi customera a jenom tady tohle uprav. OK, vypadalo by to nějak takhle. Prostě obyčejná funkce, která mi založí v databázi rekord, udělá nějaká defaultní data a připlácne k tomu to, co jsem chtěl já. Super, to by šlo, protože měl bych customera, pak budu mít metodu, která bere třeba toho customera, protože to v tom modelu dává smysl. A takhle jednoduše vytvořím v testech databázi. No a pak si zapozdřím ty restové volání, abych v tom testu neměl žádného toho HTTP klienta, žádné URL. A může to vypadat třeba takhle. Vytvořím zase třeba nějaká data pro model, zavolám REST template, create office. Pokud by to nebylo jasné, to jsou extension metody Kotlinu, protože nechci psát ty funkce bokem, můžu se tvářit, že REST template má takovouhle metodu. Předám tomu data, něco očekávám, můžu provolávat dotazy pro získání, parametrizovat. A je dobré mít i nějakou podporu třeba získávání chybových hlášek. Typicky pak ty moje metody vypadají takhle, že mám třeba metodu pro smazání customera, kde očekávám ten validní výsledek pro smazání customera s chybou a pak jedno místo, kde mám teda to URL a přímo ten dotaz. Super. No a na tom už se to dá stavět. Už to chce jenom nějaký hezký, příjemný framework. Co JUnit? Kdo používá 4? Kdo 5? Dobrý. Já se přiznám, že jsem na JUnit 5 tak dlouho jsem na ní čekal, až jsem si teda našel jinou. A kdybych měl vytáhnout 3 věci, proč byste měli se na Kotest podívat a zapomenout na JUnit. První je strukturální zápis. Pokud jste někdo viděli testy v JavaScriptu, kde můžete je strukturovat pod sebe, tak to je přesně ono. Těch zápisů je několik, já mám rád ten šutspek. Můžu mít uvedený nějaký kontext, subkategory endpoints, pod tím si připravím data. Další kontext, který mi zapouzdruje nějaké testy, šut, je ten jeden test, kde dělám ty aserty. Pod tím mám třeba další šut, tady mám další kontext. Spouští se to od vrchu dolů a můžu si nastavit i, jestli se vytvoří instance pro každý list, pro jednu skupinu. Je to pecka. V IntelliJ to pak vypadá takhle. A docela dobře se to čte. Můžu samozřejmě spustit v IntelliJ jenom jednu skupinu, na které pracuji. Dobře. Co se mi na něm líbí dál, jsou aserty. Je tam obrovské množství asertů, které jsou zase jako extension metody, můžete je dopisovat. A nebo můžou vypadat takhle. Říká se tomu infixový operátor, podobně jako máte plus, minus nebo porovnání. A takových je taky spousta, IDEA to docela pěkně napovídá. Můžu mít potom dotazy typu partners, should exist, tady je nějaká lambda. A můžu si samozřejmě napsat vlastní. Připíšu jenom takovouhle jednu funkcičku, v Kotestu můžu hned asertovat. Dobře. Třetí věc, která je podle mě pecká, ve chvíli, kdy pracuju s nějakou asynchronní záležitostí, mám tam připojený třeba Elastic a on mu chvilku trvá, než mi něco doindexuje. Já to v tom kontextu zavolám, uložím,
ale mu to trvá třeba 0,1 vteřiny až 0,5 vteřiny. Můžu použít retry. Pokud v tom testu cokoliv obalím tímhle, tak on to třikrát zkusí a dá si mezi tím třeba 2 vteřinky pauzu. Kdyby náhodou. Dá se to docela dobře použít tady na tohle. Super. A co rychlost toho? Jako, aby se to dalo rozumně používat, tak potřebujete prostě, aby se to dalo spouštět. Pravděpodobně znáte a používáte test containers, ale ty mají jeden velký problém, že pokud je budete startovat po každé znova, tak se hodí pro CIčko. Prostě z 0 na 100 naběhne to, ale ten test trvá pak minutu. To se nedá použít. Test containers naštěstí mají nově with reuse. Možnost. Tohle, když zavolám, tak ten test kontejner nastartuje jednou a pak vám tam visí. Vy jako vývojář to děláte vědomě, takže když tak ho zhodíte, restartujete, ale pro tu moji potřebu je to úplně pecka. Druhá varianta, kdybyste nepoužívali test kontejner, museli byste použít lokální Docker Compose pro tu službu. Ten důvod je, aby opravdu vám třeba ta databáze nastartovala pro ten test rychle a pak to bylo použitelné. Login level na info v těch testech. Debug 2-3 vteřiny nahoru udělá klidně. Optimalizovaný build. Nemůžete třeba buildovat juke pro každý test. A potom to chce M1. Potom, tohle bohužel teď není animace, protože jsem to udělal do PDFka, ale musíte mi věřit, tak naše běžné end-to-end testy trvaly na mojí M1 zhruba 55 vteřin. A tady tím, co jsem popsal, se mi povedlo dostat na 23 vteřin. Což už si myslím, že je mnohem rychlejší, než když bych nastartoval Spring, klikal do Postmana a mám to automatizovaný. Rád bych ještě někoho využil, kdo zná Gradle, kdo by mi pomohl stáhnout ještě 5 vteřin, o kterých vím, že by se tam dali udělat a tím bych byl potom já moc spokojený. Co nastartovat paralelně? Já spouštím jeden test. V end-to-end testech já pouštím jeden, protože já to píšu jako TDDčka. Používám ty end-to-end testy proto, abych vyvíjel tu funkcionalitu. Takže to, že se to potom někde pustí v test containers na CIčku, to mě už tolik nezajímá. Protože já potřebuji rychle vyvinout tu moji funkcionalitu, tak si napíšu test, spustím. Já ti to ukážu. Já ho nedokážu nakonfigurovat, aby mi vyhodil některé věci, které tam nepotřebuju. Já se nechci klubit, ale s Evitou mám 2000 testů za 2 minuty. To je pecka. Já se právě chci zeptat, jako nenarážíš pak právě, hele, jsme právě pak jako narazili na to, že lokálně nejsi schopný si pustit testy nad celým projektem, protože prostě to běží tak dlouho, že už to jako ne. Rozumím. My tam v tuhle chvíli máme třeba 500-600 těch end-to-end testů, tady takhle, a běží to 2,5 minuty celý. Já jsem vlastně tady, jestli to z toho nebylo zřejmé, tak to, co jsem hlavně řešil, bylo jako to spuštění toho jednoho testu. Mě nezajímá, jak dlouho běží všechny, ale ten jeden, abych ho mohl používat pro to TDDčko. Takže třeba, když teda nepotřebuješ jako, nebo takhle, co třeba potom, co ti doběhne jeden test, tak to nastavím tak, že jako většinu těch může vypustit znova. Jakoby je resetné, že... Ale já to nepotřebuju. Mě ty testy vždycky na začátku vyprázdní databázi do nějakého výchozího stavu, kde jsou jenom číselníky. Takže já nepotřebuji restartovat databázi. Elasticsearch ve chvíli, kdy do něho něco zapisuju, tak si ho reindexuju v tom testu. Takže vlastně já je mám v nějakém stavu. A oni jsou připravené. Ten test containers reuse ti udělá to, že ta služba v tom prvním testu ti nastartuje a když to pustíš po druhé, ona už tam je. Takže ano, ten první spuštění to první spuštění může trvat těch 55 vteřin a druhé už je 20. Takže tak. Ještě jak vyšíte, že zkušenost měla podobný end-to-end testy, nějakých asi 16, běží nám 30 minut. To je právě to vlastně učení, že to už fakt na to člověk lokálně chce čekat. A to neděláš. Problém je jako v tom, že jak to dělá víc vývojáci, tak právě jako ta příprava dat pro každý test jako trvá strašně dlouho na roční databáze. No, někde potřebuješ víc než jeden záznam. No jasně, ty vždycky chci tam 50, to jsem hodně zjednodušil. Jako je to tak. Sebu. Nikdo nemá přehled o datových sadách, který si vytváří jako ostatní. Je to tak. Ten reuse datových sad je jako problematický, a to jejich vytváření vlastně bere strašného jako času. Kvůli tý pomalý právě databáze. A tohle nevím, jak jako úplně vyřešit, protože to je vlastně lidský problém. My právě to neříkáme jako len, to je integrační. A právě přeště data v databázi, testuješ ten zápis do databáze. My vlastně jsme jako byli
Jak říkám, hele, to, co říkáš, my jsme na začátku měli připravenou jak kdyby nějakou sadu dat v té databázi, proti které se pak pouštěly všechny ty testy a snažili jsme se mít to v takovém stavu, abych všechny věci na to mohl udělat. Jenže přijde první test, kdy to chceš dělat na prázdnou databázi a končíš. Jako. Takže proto já říkám, hele, o tohle ustoupíme, vždycky si je vytvoříme znova. Reálně ano, před každým tím testem vytvářím třeba 50 záznamů v databázi, plus jsou tam nějaké číselníky, je tam něco, snažíme se to izolovat. Ta znovu použití nám pomáhá hodně ten kontext, kdy já nahoře vytvořím nějaké data, v dalších 50 testech jenom modifikuju, ale na tu rychlost tolik jako nenarážíme. Jako při tady tomhle počtu na tom C-čku to jsou fakt jako zatím minuty, ale já lokálně vlastně ty testy nikdy nepouštím všechny. Já jsem se přistihl při tom, že ty testy pro mě nejsou na odhalování chyb, ale jsou jako na urychlení toho vývoje. Takže já velice rychle dodám tu feature, hodím to na CIčko a já se pak podívám za 10 minut, jestli to doběhlo. To, že CIčko není jako problém, to je prostě součást práce. Jako reálně, ano, jako bojím se toho, že až jich bude 2000, tak jako, že jestli to nebude pomalý, ale zatím to jako nevypadá. Hele, takhle, nechtěl jsem tady úplně povídat o tom, jako jak stavět testy, aby byly na CIčku rychlé, protože uvědomuji si, že u mě na počítači jsou rychlejší než na tom CIčku, ale chtěl jsem spíš rozproudit tu diskuzi, jako používejte end-to-end testy k test-driven developmentu. To je jak kdyby ta message a pokud se to úplně nepovedlo, tak mě to mrzí, ale... Určitě. Používáte vlastně, když máš test, kde bys chtěl udělat validaci to vlastně, jaký je stav databáze. Že my v současné době třeba používáme Unity, nepoužíváme to všude, ale třeba security modu jsem si pokryl těma to testama, abych věděl, že když někdo dostane práva na něco, takže to v té databázi skutečně je, že Unity už prostě od roku 2011 se nevyvíjí a chce se mi tam dělat něco. Já nevím, co je Unity, ty mluvíš jako o tom, že provedu něco jako na nějaké volání API a teď se chci podívat, že v databázi je něco. A potřebuji zvalidovat, že ta tabulka je v tom stavu, jaký očekávám, že já ji dám vlastně do nějakých... Tak si to přečtu. Hele, to se jako někdy přesně ty triggery jsem někde jako kontroloval takhle, ale jako přemýšlím teďkom jako mě by asi stačilo prostě podívat se do té databáze, podívat se do té tabulky a přečíst si, že tam je to, co tam mělo být, jako. Nebo to není ono? Není to, na co se ptáš? A tak to máš v tom testu napsané. No jasně, ale tak ty se můžeš podívat do té databáze, ty provedeš přece ten dotaz do té databáze, do toho, na to API, který má něco provést a teď si vytáhneš z databáze to, co tam je a v asertech se podíváš, v jakém to má být stavu. To je výhoda, jako do těch end-to-end testů ty si můžeš injektnout tu službu té databáze. Takže já jsem tam přímo na začátku vytvářel ty objekty v databázi a stejně také můžu potom zkontrolovat. No. Musel. No bys to musel si uložit ten stav. Je to super, že vlastně ty si řekneš, jak to má vypadat, a jenom můžeš kontrolovat to, ale Unity nad tím udělalo ještě takový verpreské, ale už to začíná mít kusy.
A, hele, asi tady tohle si zkontroluji ručně, že se fakt jako podívám, jak to má vypadat. Protože tady z tohle, jako že bych měl někde druhou databázi a porovnej mi to proti ní, to jsem nikdy neřešil. Já tě asi nerozumím. No jaký je rozdíl, když to budu mít v XML-ku anebo napsané v tom testu? No nemusíš bylo to, ale já jako stačí. Sorry, tohle nevím.